Takže čaute lidičky a vítám vás u nového prozkoumávačky, jdeme prozkoumávat tady ten barák. Myslím, že to bude dobrý, jakože jako kameramana máme Štěpána Kolo, klidně se mu podívejte na YouTube kanál a dejte mu odběr. Budu rád, když mi dáte odběr. A bude víc aktivní můj YouTube channel i jeho a můžeme jít klidně na to. Aha. Takže pojďte za mnou. Tak. Tak. Musí to na lyžování. Fakt? A jo. To se mi hodí. Ale můžeme tohle dělat, nejsme v nějaký zakázaný části. No tady to můžeme dělat, protože tady se to bourá, jo. Jo. Nemusíte se bát, že na nás nic padne. Ale tady tohoto mámka mi říkala klidně, ať si to vezmu, ale já jsem byla večer, takže jsem proto už nešel. Já si myslím, že tady nic To je tady nový. Takže tady něco dělají. No a Můžeme jít nahoru. schody držet, to už jsem tady zkoušel. Protože tady i opravujou, vidíte? Takže to, kameramane, tam neukazuj. Já si myslím, že tady to drží, jo, takže tady všude chodili. No. Ty počkej, tady nestoupej. Tak. Jdeme rovnou po schodech. A tady už je hořejší, jo? Tam je díra. A jo, kameraman je pozorný. No, to je takový, co někdy dělí. Není. Jak je to tady něco? No. Auto stojí. Máme výhled. No a já si myslím, že to tady může být ještě víc prozkoumat tady. No. Tak pojďte. Je, tak tady bych nechodil, tady tam ne? Nějaká bůža na sladky. Tady to letěli. Počkej. Funguje? Tak asi úplně ne, no. To nepůjde. Ale bruzka. Ale už vojete. Tady je výhled, viď? Jo, tady je další, budete jít, tak? Počkej, jaký je návod? Protřepat. A my nemáme ten tlačítkováč. Jo. Tu je díra, kukuč. Tak. Tady nic. Tu cigarety. No, Jo, to a nekušte. Jo. Já si myslím, že asi nevyjdou. Jo. A nepijte alkohol, to taky. Jo. Není to zdravý. A můžou to lidi až 18 let. Jo. Že jako... Ale stejně byste to neměli. Ale koště. Menťasy. Se stará baba Jaga. Aha, tak to ne. Dáme to na místo, kde to bylo. Tak. Co to? Pojďte. Co? Co to je za žárovku? A jo. Vidíte? Jo, tady. Já ji klidně vytáhnu. Co To je to hustá žárovka. Jo. Velká. Velká, my se jí vrátíme. Jo. A nic tady nerozbíjíme. Já můžu si to vzít na to rabování. Jo, mamka mi klidně jako fakt říkala, ať si ho vezmu. No? Ale
Ona tady byla? Jo, bylo. Takže takhle podlezem, nebojte se, tady to je všechno. Moje mámka tady má svoje koně, takže tady můžeme se pohybovat. Jo. Já si myslím, že je čas na to ukončit video. No. Takže Menťa se s váma loučí. Čau. Já se s váma taky loučím. Takže